soundové, ale tak kámo, raději jsem to zničil, ale... Pane střílej, gažo. A? Já taky, ale převidí, že prostě... Pičo, pět nožů, vole, za 10, za 100 beden, vole, to taky jdu zkusit. Takhle to určitě legit je. Dobrý, come on. Skamac na nás tady. Tenhle týpek bude hrát, jak to bude rakovina, tenhle fight, kámo. Dobíjel jsem si 20. Kámo, už nikdy nepušuju zaboxovaný pejpky. Oni hrajou jak největší rakovin... Ty pičo, na. Prosím, já chci dát za 200. Mám menu. Kamo, damage, halo! Ach jo. Slabý kokot, kamo. Travnej pičus. Až quattro edit, ty piče. Já bych dal komplet ve čtyřech. Dáme. Já nemám nouč vlastně, já píšu mu v Raxovi stejně na používá, ani ho pošla vole. To bylo to už týden. Nevím ani jak dlouho to je. Já píšu mu. Až se bude vědět, jak ho poslat, vole, teda. Řekl, že ne, a neposlat tě už nikdy. Já mu budem muset vymyslet, jaký nůž si koupím, vole. Kámo, to je dilema, ty piče. Pomohl bys, no. Kámo, nechtěl bych mít takový život. Budu mít tak 3000 RF vyžovat, no. Takovně těžký rozhodování, no. Já nevím, vole, jestli si budu dát taky do se, vole. Já nevím, vole, myslím, že je nehnusný, levný. Kam, drahý, tak. Kam, tak zase nejsou modi do piče. A kam pobalíte ty boty někdo? Se hejbe, vole. Pičo, může se přestat hejbat, tak to se hrali. Pičo, zase maďaj hovno. Koko ti pojebaní, kámo. Jedním dej. Ale pičo, ale půjde se pát. Jsi třeba jenom být pát, jo. Já se vezmu dej, já se vezmu rukavice, tej. Tenhle týpek zase trpí nějakou vole poruchou. Stará, nevím jak. To mám tak rinjak zmrt. Kamo, to pičo, novej, že druhej najetej ven dneska. Kamo, dneska prostě je ten název pravdivý. Tam jsou lidi, kam jsou boti do piči. Jaký název pravdivý? To kamu asi nevyhraju. Mohl bych tam střelit ty no. Rukavice Fate, Velvorn, a tomu bych si koupil Flip Knight Marble Fate, třeba. Pičo. Kolik bys měl na nůž? Počkej, to počítám. Je 2400 plus 700, 2100, 1600 nějak plus mínus. Kámo, tak tohle bude cringe zona, jak zmrt. Možná to mi nevydám. To ne, asi. Kámo, na ta zóna půjde do toho komínu. Jen to na... Kam... Ty piče, no tak to je dobrý hrač. Ne! Přebírám tenhle komín. Jumpo, musíš rotovat, co tam děláš? Tam ten skarpa dobře jak zima.
Kámo, co dělá ten borec? Ha? Tak tohle je cringe lobby. Nebudu lhát. Zóně, ale ano. Já jdu dolů. Půjde nahoru ten cripple. Kam ty seš brain dead, jestli půjdeš nahoru? Dobrý, jsem si myslel, že je hloupé. Kamo! Počkej, no, ne, ten skar je nějaký buffle od toho bota. Co to dává? Mně přijde, že když s tím střílím, že jak kdybych měl ten mytický skar, vole, od té kundy ze šárka. Kamo, co to je za blum? Halo? Kam zmiznul? Pobaňte zase ty boty. Kam tohle už je cringe, ale kdo to dělá? Halo? Ty pičo má ryby, dobrý, já jdu dolů. Kam voda? Kamo, co to je s tím? Ok, na. Ten skar je až moc broken. Dobrý, ten skar je buffnutý jak zmrt. Tam to není, ne. No way, že tohle je normální skar. To je buffnutý na 1000000%, kamo, čím co to dává?